Nevěřím, že jsme ho chytli. Je hnusnější, než si ho pamatuju. A bude ještě víc. Od režiséra filmu Záhada Blair Witch přichází šokující příběh čtyř mužů odhodlaných pomstít se krutému vetřelci z vesmíru, který věznil a zabil jejich kamaráda. Jsi si jistý? Všichni ostatní se zdechovali. A zdrhali právem. Ty svině. Potřebuju víc řetězů. Řetězy. Víc jich nemám. Už žádný nemá. Kdo ale v této hře na život a na smrt skončí jako vítěz? O co sakra jde? Hope. Dobrý, jo. Je půl druhý v noci. Jo, jde jen o kšeft. Kruci, vájete, co je to za kšeft? Mají pušky. Připravte se na neúprostně bolestnou cestu, na jejímž konci může být cokoliv. Unesení. Uvidíte na horor filmu.